Fresh Radio uvádí. Toto uslyšíte jen na Fresh Radio. www.freshradio.eu. Hotel 13, dobrý večer. Dobrý večer, prosím vás, máte volné pokoje, teda volný pokoj na jednu noc? No, máme, ale jenom ubytovnu, apartmány jsou obsazené. No, to by stačilo, já totiž, aby jsem k vám přijel tak kolem 2 hodiny, já totiž ráno zase jedu zpátky do Ukrajiny. Mohla byste třeba přijít obudit v 7 hodin? V 7 hodin zítra? No, já bych sem to potřeboval jenom na tuhle noc. Zítra ráno v 7 hodin, ano? Přesně tak. Ubytovat? Ne, že já chci ubytovat už dnes v noci a v 7 hodin zbudit. Jo, v 7 hodin zbudit. Dobře, já to můžu nechat potom vzkaz. No a poslouchejte, paní. Takže prosím vás, můžete jít ten pokoj připravit všechno. Já jsem totiž na cestě s kamionem. No si chce zeptat, jestli tam máte nějaké větší parkoviště, aby jsem ten kamion mohl zaparkovat. Ježiši, ale my tady máme malé parkoviště. A nemohla byste třeba potom navigovat nebo tak něco? Ježiš, to tu jsou jedno... Tady jsou strašně úzké ulice. A kamion asi těžko tady někde za... Já nevím. Jejde, ale poslouchejte, já tam totiž náklad, já ho vezu do Ukrajiny, do zoo. Tomu opice a šimpanzi, já to tam nemůžu nechat jenom tak na ulici stát, nebo někde u lese. To je velká škoda. Víc. Ježiš, já vás strašně špatně slyším teď momentálně. No, protože já stojím tady na kraji cesty. Já to mám šimpanze a opice a tygra a já to nemůžu nechat tady. Já to vezu do Ukrajiny do zoo, víte. Aha, no, jenomže takhle. Vy se tady někde neotočíte. Je to veliký kamion? No, to už já nevím. Tam je jenom jeden tygr, 5 opic a 1 šimpanz, takže moc velký to není. Prostě takový... A takový... oni nějak jsou uspáni nebo spí nebo... Tak tygr asi nespí, ale ty opice asi jo, a šimpanz ne, ten taky ne. Ježiši Kriste, a kde jste, prosím vás? Já jsem teďka na rozcestí jednoho, tady to neznáte, to je kousek od Třince, tak asi tak 100 kilometrů. 100 kilometrů od Třince? Ano. Ježiši Kriste, kde jste, prosím vás, 100 kilometrů, to může být Olomo, co já vím, Ostrava za Ostravou? No tak ne, já jsem teďka přijel asi tak před hodinou Ostravu. Já jsem ještě byl tady na jednom, protože tady na penzioně se tady si mají volno, tady mi doporučí vás. Takže... Jako Třinec? No, a už mají to, no. No, když půjdete, no já nevím, jestli se tu otočíte, tu jsou strašně úzké ulice, víte? Já už ty kamiony řídím tak asi tak 20. rokem, takže... Jsou už nějaký ten zkušený řidič, takže to zvládnu. Takže byste tak jestli jste 100 kilometrů, tak za jak dlouho tady asi budete? Za hodinku, za dvě. Za hodinku, za dvě. No tak se potom ptejte někde kolem Třince a oni vás budou navigovat tady na Třinec, na hotel Třinec. A prosím vás, a jakože, já tady mám svou vlčáka a ten bude jakože, to je Fenka. Ona čeká jakože mladé. A mohla by třeba... Ježiši Kriste, a Fenku, jo? No, Fenku, ona čeká totiž štěňátka a nemůže nechat v tom... No dobře, no a co my s tím tady? No, nemůžu jí třeba vzít sebou na pokoj, nebo tak něco. Já bych se vám za to třeba připlatil, aj. Ježiš, a ona bude každou chvíli rodit? No. Ježiši Kriste, no to já nevím, jestli... Já to mám právě, že teďka velice zkomplikovaná, byl by se vám vážně zlatý, teda jste zlatá, byl by se vám dlužný. Proboha, a jak ji dostanete, když to bude rodit, když ona vám může být, a za jak dlouho má rodit, nebo vrhnout? Tak já nevím, tak je 3 hodin. Za hodinu? Za 3. Nejpozději. Za 3 hodiny? Nejpozději, ano. Ježiši Kriste, no to já nevím. No, tak já bych si ji vzal a pokud třeba, kdybyste ji tam připravila nějaké... speciální lehátko nebo tak, aby začala rodit, tak bychom to porodili. A jak velký to je pes, prosím vás? To je vlčá. Ježiši Kriste, a proč jdete s takovou fenou, která má zrovna takovou dálku? Protože já už jsem tak asi měsíc na cestě, já jsem nebyl dlouho doma. Já jsem furt na cestách, víte, takže jsem si ho vzal sebou, aby nemusel trpět doma. No a vy umíte u toho být teda? No já jsem byl dřív primát. Už jste to dělal někdy? Ano. No tak tohle jsem na hotelu ještě neměla, no. No tak paní, třeba, já bych se vám říct, kdyby začala vážně už teda rodit, třeba kolem 4. hodiny,
tak bych se vás třeba nějak zavolal, aby byste mi donesla horkou vodu. A aby jsem to tam porodil. Tak. Horkou vodu? Ano. Aha. Ježíši Kriste, no. No tak říkáte, že jste 100 kilometrů, to budete za hodinu a to, no, bude schopná ta fena, to ji budete muset odvést, ne? No já ji... Odnést. Já, no přesně tak. Jak ji dostanete z toho auta? No já ji vezmu do náručiše, ona není těžká. To je rozkamená zvířat. No Ježíši Kriste, no to já nevím, no ale určitě si budete muset připlatit, protože tohle, to já vás takhle, to jsme ještě neměli, no. aby jsme měli na hotelu rodici fenu. No ale není očkovaná proti vsteklině, takže upozorňuji. Ona není očkovaná? No. Tak to já vás tu nemůžu vzít. Ježíš, ona vás nepokouše, možná. Ježíš, já opravdu, no co já tu budu s takovým, my tu máme hosty pro Boha, to jako nejde. Se bát, ona má náhubek. Ona do vás ještě tak jenom drtne trošku, možná spadne. Nebojte, ona má náhubek, všecko mám. A vy mluvíte z auta sám jste? No, já jsem tu sám ze psem. Sám ze psem jste v autě? Jedete, nejedete? Já teďka stojím. Bože. Na jakém si rozcestí tady u lesa. A vy jedete na Ukrajinu a vy jste jako z Ukrajiny? Ne, blázníte. Já pocházím z Česka, ale teďka mám bydliště na Slovensku. A ze Slovenska jsou opice, šimpanze a tygry do Ukrajiny, do zoo. Aha. A fenu máte s sebou, no chudák fena. Protože já si takže... nechat doma. No a víte, kolik bude mít těch štěňat, co s tím potom? Asi jenom 3 nebo 4. No, no a co s tím budete? No ten... Co s tím se bude dít? No jestli budete chtít, tak si můžete jednou vzít a... No ne, já to psa doma nemám, ale my to tu nemůžeme mít na hotelu, chápete? Přijde hygiena a máme pruser. Já si ho odvezu. Odvezu si je. A, pak, když... a v kolik budete odjíždět? Když nás budíte 7, tak budu odjíždět kolem tak 8. Já si ty štenáta potom, když tak někde utopím u řeky nebo tak. To nedělá problém žádný, nebo je vyhodím prostě. Z kamionu. Cože? No tak to už v žádném případě. Vy budete odhazovat pejsky? Tak ale... Ježíši Kriste, to snad není pravda. Vy si děláte se mě legraci. Ježíš, paní, prosím vás, tak si můžete někoho třeba zeptat na to, že nechce štěňátko. No štěňátko, koho já se budu teď v noci ptát v 1 hodinu po hotelích? Tak třeba, ono se to třeba narodí, pak už jsme to vzali a třeba chodili po pokojích. Ježíš, no ne, já vám to nedovolím něco takového. To mě ještě vyhodí na hodinu, prosím vás. Ježíš, ale tak paní mě poradí, co mám dělat. To je mám jakože nechat žít. Tak utopíme. No to přece nemůžete nechat utratit, to jako prostě nejde. Ježíš, tak... To jako... To prostě nemůžete takhle udělat. To je tak, jak kdybyste tu fenu už zabil teďhle. Ježíš, vy co ty štěňata? Fenu trtkám já. No, co ty štěňata, jak to budete řešit, nebo jak to prostě nejde. A na hotelu je taky nemůžu nechat. A ona přece, ta fena nemůže prostě, vy musíte nějaký to štěně nechat. Tak jedno ji necháme, no, zbytek utopíme spolu ve vaně třeba, no. Prosím, no tak to už v žádném případě, v tom případě já vás ani nepřijmu tady. Ježiš, tak... Protože mě šéf mě vyhodí na hodinu, já to nemůžu takhle. Přijde mi tady kontrola, hygiena, já si to nemůžu dovolit. Tak co vám teda děláme, poradte. Třeba kdyby jsem ty štěnata potom naložil do nákladňáku. A nechal je prostě žít. A pak prodal na Ukrajině. Jídlo a tak. No vy takhle, vy to prostě nemůžete utratit. To já vám, to prostě nejde, já vás ani nepřijmu v tom případě. Jestli už to míníte tak, že ta fena vrhne, vždyť já už, já i tohle vám nemůžu dovolit, Ježíši Kriste. Nebojte se. Mě se může vyhodit na hodinu a já nemůžu zůstat bez práce. Nebojte se, já je neutratím, já je prodám na Ukrajině, někomu na jídlo, na guláš, nebojte se. Prosím? Ne, pane, děláte si se mě opravdu legraci. Ne. To je jako, já nemám zapotřeby tady. Ale tak víte, tak co mám dělat? Mám jako ty štěňata nechat žít? Jo? Tak si... No a ne? Tak, Ježíš,
Tak víte co, já si je nechám, no, že jste to ví. Ale bude to za příklad. A bude to co, prosím? Bude to za příplatek. Za jaký příplatek? Tam někdo mluví s váma. Ne, no však ano, tady vysílačka. Tak víte co, já už jsem dostal, já jsem mi ozval kamarád z vysílačky, že by si ty pejsky vzal sebou. No ježiš, já nevím, vy to nemáte očkovaný, vy to nemáte, já nevím, no tak... Fena má svírající kazajku na sobě a ohubek. Kdo má svírající kazajku? Fena. Ta Fena má svírající kazajku na sobě. Ona... A proč má svírací kazajku? Já jsem zlomil nohu. Prosím? Zlomil jsem jí nohu. Já jsem totiž... Zlomil jste jí nohu? Ne, pane, v tom případě nevím. Já vás asi ne, to je nějaké... Ne, to se nezlobte. To já bych měla průsera, já bych mohla vyletět kvůli toho. To ne, to se nezlobte. Nebojte se, můžete pracovat? Ne, to se nezlobte, opravdu, já prostě nevím. To já bych musela budit šéfa, on přijel z dovolené, to asi takhle nemůžu dovolit. Jste pak mohla třeba pracovat v kurvinci v Praze? Ne, pane, opravdu ne, to buď si mě děláte srandu, ne, to ne, opravdu, nezlobte se, ale v takovém případě neočkovaný pes a něco takového, budete si muset najít někde jiný hotel, to opravdu, nezlobte se, nezlobte se, nashledanou. No a tak nám to nedalo a museli jsme zavolat znova a vysypat to. Čo to nezvedne, ona je na prášky teďka. Hotel 13, dobrý večer. Dobrý večer, tohle by byla sranda z Fresh Radio. Ne, pane, opravdu, jestli si děláte legraci, tak já budu volat šéfa, anebo prostě to ne. Paní, zdraví vás experti z Fresh Radio.